Idiot. What a knob. Alright, go up. Clear the stairs. Oh, there's like three up there. No, there isn't. There's two. Yeah, you. It's on my floor. Oh, I don't know if this is a scare. Cam. I don't know. No, she's not. She's right there. Smart enough to use her own gadget? Nope. Fuck! I need callouts or something. Musel jsem s tím bojovat, začínal jsem na stodolní, kde je neustále tma. Snažil se střelit nějaký ten mua. Tváře, co znal jsem dávno, ztratili svou identitu. Takhle to je, když začneš mít trochu popularity. Týpek, co stojí v pozadí tvého videoklipu, může být ten, co pustí adresu i s číslem bytu. Ne každý, kdo se na tebe směje, chábe. Proto mám pistol v šuplíku vedle snáře. Zvoní mi zvonek pozdě v noci, mám rád zárek. Halucinuju, když dívám se do zpětných zrcátek. Give call out. Tohle je možná poslední, kterou píš. Já nemusím se dočkat. Why is the glass not even moving? Všude kolem mě jsou. Glass, use your sniper rifle on this floor. What? They're defusing, they're disabling. Hurry up, it's disabling. Go to the diffuser. Čekat rovnost, nebuď zkouší ten charakter pětveří. Nejví to funguje tomu, co jede tu strikci a z principu nevěří. Cizí káry před panákem, konspirace nad panákem. Psycha furt ve střehu je spíze. Nevěřit nikomu znamená nejcám zvíře. Mám schýzu, tohle je možná poslední věc, kterou víš. Já nemusím se dočkat zítřku, sedí na rohu pár leda týdnů a všude kolem mě jsou. Cizí tváře, cizí tváře, cizí tváře, cizí tváře, sledují mě cizí tváře. Couple one thing. Cizí tváře, cizí tváře. Přišel jsem do města od někud 10 let zpět. Pro všechny okolo jsem byl prašivý pes s podmínkou za první trest. Vidím to jak dnes, nebylo lehké udělat jediný kšef. Necítil bolest, dostal se přes těžké začátky. Teď 19, yes. Cizí zboží, za cizí prachy, všechno to rychle. Stávat po schodech, víš a víš. Dívat se okolo víc a víc, v cizích ulicích sám. A vždycky, když čistím po střelnici zbraň, jenom nejvyšší ví, na co myslím a nejbližší ví, jak to myslím. Jsou skrytí ve stínu, sabotují misi, mám čich na krysy a plán, neodpovídat na žádné disy. Potkávám je denně, podávají ruku, smějou se na tebe. Neznámí známí a kámoši známých, zradu i vlastní lidi máš vždycky za zády. Mám schýzu, tohle je možná poslední věc, kterou píšu. Já nemusím se dočkat zítřku, sedí na rohu pále na týdnu a všude kolem mě jsou. Cizí tváře, cizí tváře, cizí tváře, cizí tváře, sledují mě cizí tváře. Cizí tváře, cizí tváře. That's Rook? That's Frost. The Rook had the worst name I've ever seen. Frost had a decent name, but he's dead. I'm gonna go. Bob 4 last stop standing. Oh, that was my camera. He's happy. Let me plant, let me plant, let me plant. I need the XP. Come on out. Come here. Bomb defusion initiated. Protect the defuser. Oh, spot. I can't get through, one sec. I'm gonna kill him, probably. Plants.
down 15. Zase trochu jiný vibe po těch letech se mi zdají divný věci, vidím majt v cizí ruce, kámo, nelíbí se mi to, mám chuť vyrazit někomu zub, vyhrotit to jako smrt, přední zadní pěkně trc na tu bradu, kámo, mlč, jestli nevíš, co máš říct, kámo, mlč, nebo to bude vážný, v sekundě máš beef, ten kluk se zblázní, nabije to bude mačkat, než to bude prázdný. D4, it was a banger from below. No, think it fuses or no? What? Usínat jak voják, abych vstával jako King, píčo maslino, když nastoupím do akce naskledanou. Nesledujou to hranice, měli jasně dano. Překročili teď průzpět po čtyrech po spátku. Nezazlívej mi to, jenom bráním svoji lásku. Nikdo průzpět se hoří jako bos. Potřebujete osoze, nechte na potom. Buďte rádi, že se vrátil ten smrcem. Na koho byste jinak ukazovali prstem? Tak popřejte dobrou noc tomu smrdovi. Popřejte dobrou noc tomu smrdovi. Takhle už ho totiž neuvidíte, protože než to přijde příště, z těch šašků budou mrtvoly. Yeah, he was cooking me up a chip. You know Jackal? Hello? Ah, you good for that gun. You know Jackal? Yeah. Hello? Yeah, doesn't he have like the fastest reload ever? Wonderful, yeah. Yeah, C70. He just like pulls it out and snaps it back in. Včera bouchal šáňa loupal kurvy, dneska sedí doma. Včera boubědy večerní, dneska ne, jenom bona. Prej jiná, prej dokonalá, prej lepší než ty všechny. Ale já jí sám, doufám, že s tou kurvou půjde na test. Dávala gangbangy za Fendi, kabelky lízala na dole. Písám, že bez eskortů by ta houbila na dole. Před ním hraje slušnou holku, on jí všechno věří. Před ním srká víno, jinde na hajzlu fouká beří. Tak kurva špinavá. Revenge, chceš jí šukat, tak jí šukej. Lidí zná celý město, lidí znají všechny šlapky. Minulý měsíc lízala dětkovi koule za jedny plavky. Jsi blázen, když myslíš, že kvůli tobě schopne. Ten lifestyle a všechno změní, na to už je pozdě. Jsi blázen, když myslíš, že vyškrná celý sestna. Věř mi, puna už taková není, než píču, přestaň. Říkali jsme mu stokrát, co ta buchta hraje za hru. On je jedinej, co má pocit, že tenhle vztah je výhra. Už pánuje všechno, čupa, děcka, panák, bazén, dýzla. Ten kluk je kurva mimo, ze dne na dne kláze. Prý všichni nám jenom závidějí, ale my to spolu zvládne. Přestaň, kdo by ti závidil, okay. Čil tamhle ve pipku. S tou se dostala vícká v životě chlamídie než kytku. Tak kurva špinavá, ten debil tupej. Nedochází, proč do něj všichni kolem houčej. Baví ho v postavy, okej, okay. Nemáme nic proti. Ale čekat na to, že jednou dokáže tu bíz krotit. Bych dávala pérak snídaní, pérak v obědu, pérak večeři, kámo. Dávala pět pér najednou, přitom řvala víc pér, to je málo. A kouti dneska menší pas, mrt, mrt a seš tam. Věř mi, puna už taková není, drž píču, přestaň. Kůži vyslávala od 9 do 5, přestaň. Jediná, s kterou by si chtěl mít děti. Přestaň, kvůli ní dáš kauč místo tý party. Přestaň, já ti rád chceš kupovat dárky. Přestaň. Watch out. Where's head? Martin, get off the mouth. Oh, how is Mirror?
GG's boys, let's go.